ještě jednou Chvála Kristu. Naším úkolem je teď se společně tady podívat na nějaké věci. Jsem trošku nervózní, protože jsem si vědom tíhy té zodpovědnosti, kterou na mě váš pan farář uvalil, ale zároveň je to pro mě radost. Cílem je, aby jsme se obnovili. Od toho je duchovní obnova. A ta obnova neprobíhá námi, ale Bohem. A tak vlastně cílem tady toho všeho, co teď budeme dělat, je, aby jsme dovolili Pánu Bohu, aby obnovil naše srdce. Aby se nás znovu dotkl, aby obnovil v nás to rozhodnutí pro něho. To znamená, všechno je to o něm a já se budu snažit nezavazet a nějak pomoct nám směřovat k němu. Doufám, že to nějak společně půjde. Pokud bych vám zavazel, tak vždycky bude adorace, takže to je taková jistota, že tam není co pokazit. Takže na to se minimálně můžete těšit. Jak bylo řečeno, já jsem Jiří Dička, jsem teďka ve Velké Meziříčí a když jsem dostal tuto nabídku, tak mě tak nějak přišlo téma, které jsem si říkal, že bych rád s váma sdílel. A to všechno se to dohromady bude týkat toho verše z první kapitoly Evangelia podle Jana ze 14. verše. A to je slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Je to verš, který známe, který slýcháme často, který tak nějak už ani moc neřešíme, nebo prostě no tak nějak to je. Ale já bych se rád ve tady těchto třech zamyšleních podíval postupně na to, co to vlastně znamená. To dnešní zamyšlení tak bude více o zvěstování Panny Marie a zítra bychom se potom víc podívali přímo na ten úryvek a na problematiku nebo na to, co znamená vtělení a potom bychom se ještě bavili o tom, jak my můžeme žít to slovo, které se stává tělem. Jak my můžeme žít s Božím slovem. Rád bych se na začátek pomodlil. Duchu svatý, prosíme tě, pomoz nám. Dotýkej se našich srdcí a dej, ať jsme opravdu obnoveni. Ať znovu zažijeme to, co znamená, že si nás Bůh zamiloval, že si nás vyvolil, že z lásky k nám dal svého syna. Duchu svatý, odevzdáváme ti teď tento čas, této obnovy, odevzdáváme ti celou farnost a prosíme tě, aby se s nás dotýkal. Amen. Začnu trošku ze široka, ale postupně se dostanu k jádru věci. Když se podíváme na vánoční příběh, tak se nám zdá, že to je takový moc hezký, jak se to všechno stalo a ten Betlémek a ti andílci a třpitky a sněhuláci a všechny věci. A vlastně si uvědomujeme, že to, jak my si vybavujeme Vánoce nebo to, jak vidíme Vánoce okolo sebe, všechny ty svítící stromy a všechno možné, že úplně neodpovídá tomu, co se dělo na začátku, při těch prvních Vánocích. A mě tak nějak napadlo, že to je, jak když máme takovou tu rodinnou oslavu a teďka přijde ten strejda, co říká tu příhodu jako vždycky. A teď přijde a teďka všichni na něho, no řekni, jak to teda bylo a on slavnostně řekne tu příhodu, všichni se zasmějou a jde se dál. Tak jednak on si tam strejda pokaždý něco přidá, takže už vlastně ani nevíme, co všechno se stalo. Ale hlavně pokaždý, když slyšíme tady tu samou příhodu, tak už ji neposloucháme, protože víme, jak dopadne. A to samé se nám stalo s Vánocema. My víme, jak to dopadne. My víme, že teda nakonec se narodí. Ale jaký by to bylo se na to dívat v tu dobu, kdy se to dělo? Někdy nad tím přemýšlím, jak se třeba cítili apoštolové na Bílou sobotu. Jak jim asi bylo. Protože my, když slyšíme příběh, tak se na něho díváme zpětně. A říkáme si, no to bylo hezký, to tak pěkně dopadlo. Když nám někdo říká nějaké svědectví, tak je to až zpětné vyprávění. Ale my žijeme teď a tady. A tak chci možná první myšlenku nabídnout, kolik příběhů s dobrým koncem se nestalo, protože jsme nevydrželi do dobrého konce.
Kolik svědectví neproběhlo, protože jsme to vzdali někdy v půli cesty. A myslím si, že jedna z věcí, k čemu nás vede vánoční příběh, je k tomu, aby jsme se nebáli věřit Bohu. A Maria, jako hlavní postava, nám ukazuje, co to znamená důvěra. A já bych se spolu s váma chtěl podívat na to, co slyšíme o zvěstování. A z toho potom vyjdeme i pro ten zítřejší den. Pokud máte u sebe Bible nebo telefony z Biblí, tak si to klidně najděte a můžete sledovat spolu se mnou. Je to 1. Lukášova kapitola 27. až 47. verš. Budeme postupně. Já teďka zkusím přečíst ten příběh a uvědomuji si, že jakmile začnu, tak všichni vypneme, protože to známe, tak zkusme to dnes neudělat. Anděl Gabriel byl poslán od Boha do galilejského města, které se jmenuje Nazaret, k paně zasnoubené s mužem jménem Josef z Davidova rodu, a ta pana se jmenovala Maria. Anděl k ní vešel a řekl: buď zdráva, milosti plná, Pán s tebou. Když to slyšela, ulekla se a uvažovala, co má ten pozdrav znamenat. Anděl jí řekl: neboj se, Maria, neboť si nalezla milost u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. Pán Bůh mu dá trůn jeho předka Davida, bude královat nad Jakubovým rodem na věky, jeho království nebude mít konce. Maria řekla andělovi: jak se to stane, vždyť muže nepoznávám. Anděl jí odpověděl: Duch svatý sestoupí na tebe a moc Nejvyššího tě zastíní. Proto také dítě bude nazváno svaté, syn Boží. I tvoje příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a už je v 6. měsíci, ačkoliv byla považována za neplodnou. Vždyť u Boha není nic nemožného. Maria řekla se mu: služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. Maria byla mladá dívka, kdesi v zapadlé vesnici, která si našla dalšího kluka z vesnice Josefa. Ten příběh, když by se nestalo to, co se stalo, by nebyl ničím zajímavý. Pravděpodobně si žili obyčejný život v Nazaretě. A biblisté říkají, že Marie mohlo být třeba okolo 14 let. To znamená, byla to mladá dívka. A k ní přichází anděl. Anděl znamená boží posel. Dneska bychom řekli kurýr. Přichází s balíčkem, přichází s nějakou zásilkou. Anděl přichází k Marii a říká jí, oslovuje jí něčím, co pravděpodobně se v tu chvíli tak Maria vůbec necítila. Buď zdráva, milosti plná, Pán s tebou. Myslím si, že Marie v tu chvilku neprožívala to, že by byla plná milosti. Ale anděl, nebo Bůh skrze anděla, ji otevírá pro působení své milosti už tím, že o ní mluví. A moc se mi líbí reakce Marie. Když to slyšela, ulekla se a uvažovala, co to má znamenat. Pana Maria se ulekla, protože byla překvapená. Někdy mi přijde, že si myslíme, že ona prostě už teda čekala, no tak kdy ten anděl už přijde konečně. Ale pro ní to musel být šok a naprostý zásah do jejího dosavadního života. Muselo to být něco, s čím prostě nepočítala. A andělová reakce je: neboj se, Maria. Přijde mi důležité, že anděl říká jméno Maria. Protože to znamená, že Bůh o ní ví a že s ním počítá. Že to není hejty nějaká, ale že to je Maria. A stejně tak Bůh počítá s každým z nás. Protože pointa příběhu o zvěstování a všeho, co čteme v Bibli, je to, jak se to týká našeho života. A z toho to si můžeme odnést: Bůh o nás ví. Bůh nás zná jménem. Ježíš potom o tom mluví, že Bůh zná každého jménem, ví, kolik máme vlasů na hlavě. A říká to: neboj se.
Ta výzva neboj se, nepodlehni strachu, je něco, co v Bibli máme velmi často. Je to jedna ze základních výzev v celém písmu. To, že nemusíme žít ve strachu. A proč? Protože si nalezla milost u Boha. Bůh o tobě ví. A v první řadě, když nás Pán Bůh k něčemu povolává, tak nám připomíná to, kým jsme. Dřív, než nás volá, aby jsme něco dělali, nás zve k tomu, aby jsme někým byli. Aby jsme byli ti, kteří víme, že jsme Bohem milovaní a zachráněni. A proto Maria dostává prvně potvrzení o tom, že Pán je s tebou. Neboj se proto, že jsi nalezla milost u Boha. A teď přichází ten úkol, teď přichází to, ta boží nabídka. Počneš a porodíš syna, dáš mu jméno Ježíš. A teď je popsáno, kdo to ten Ježíš bude. Bude veliký a bude nazván synem nejvyššího. Pán Bůh udá trůn jeho předka Davida, bude královat. Pravděpodobně Maria jako obyvatelka izraelského národa očekávala Mesiáše. A jak jsem před chvilkou říkal, pravděpodobně i ona očekávala, že to bude nějaký velký dobyvatel a velký bojovník, že to bude někdo, kdo naplní tu představu o tom superhrdinovi. Pán Bůh mu dá trůn, bude královat. A já nechci si zase příliš domýšlet, ale mně osobně to pomáhá, tak to nabízím i vám. Ale já si tak říkám, že Maria si řekla, no tak to je dobrý. Tak kde přijdou teda nějaké služebnictvo, aby nám v tom pomohli, kdy dostaneme ten palác, kde to bude. Ale najednou víme, že ten příběh nepokračoval úplně královským způsobem. Ale Maria byla věrná tomu, že věřila, že z něho král bude. I když pravděpodobně ani ona sama nevěděla, co to znamená a jakým způsobem. A proto Maria říká naprosto logickou námitku, jak se to stane. Vždyť s Josefem ještě spolu nebydlíme. Maria vyjadřuje svoji přirozenost tím, že se zeptá, hele Bože, opravdu ti to přijde jako dobrý nápad. A přijde mi, že, nebo mně osobně se hrozně líbí, že Marie si není stoprocentně jistá sama sebou, ale je si jistá Bohem. Ale že si dovolí pochybovat. Že tím, že se ulekla, tím, že se ptala, tím po tom, co dělala, je jasně řečeno, že ona se nebála pochybovat a nebála se ptat, Pane Bože, opravdu si to ty? Opravdu to, co se teďka děje, si ty? A anděl právě přichází s tím ujištěním. Neříká, ale to proč se takhle hloupě ptáš? Ale říká, Duch Svatý na tebe sestoupí a moc nejvyššího tě zastíní. Moc se mi líbí ten obrat, že nás Bůh má zastínit. Že má být vidět On a ne my. To bych si přál, aby bylo v mém životě. Abych už nebyl tolik vidět já, ale aby byl vidět On. Aby my jsme byli zastíněni Jeho mocí a slávou. A protože Marii zastíní Bůh, tak proto také dítě bude nazváno svaté Syn Boží. Ona tehdy nevěděla, co to bude znamenat. A anděl jako potvrzení dává to, co v evangeliu slyšíme o pár veršů předtím, je to, že i Alžběta počala z Ducha Svatého, že počala a že se jí potom narodil Jan Křtitel. Jestli to dobře chápu, tak Marie nevěděla o tom, jestli ta Alžběta opravdu je těhotná nebo ne. Ale anděl tohle dává jako potvrzení. Že by Maria potřebovala potvrzení? Já myslím, že nějakým způsobem ano. I ona ve své lidskosti, bezhříšné, ale lidskosti, potřebovala mít jistotu, že tohle je opravdu Bůh, že si to nevymyslela. A proto anděl říká, že i Alžběta počala ve svém stáří syna.
Vždyť u Boha není nic nemožného. A na to Marie řekne tu větu, která se vepíše do dějin a řekne, jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. Maria řekne, ano Bože, nerozumím, ale věřím. A když ty mi důvěřuješ, tak já důvěřuji tobě. A když ty ve mě věříš, tak já věřím v tebe. Můžeme si to dnešní době představit jako, že Maria podepsala smlouvu, která byla bílej papír a nevěděla, co jí čeká. Víme, že když něco slibujeme, něco podepisujeme, tak si musíme zjistit podmínky, za jakých okolností tuto smlouvu můžeme vypovědět, kdo za to ručí, jestli je to právně v pořádku. Ale Marie v uvozovkách bere bílý papír a dolů píše Maria. A dává tu smlouvu Bohu na doplnění. A přijde mi, že tohle je něco, co by měl být i náš cíl. Někde jsem četl a velmi to zaujalo. Bože, odpověď je ano. A teď jaká je otázka? Aby naše odevzdanost a víra v Boha byla taková, aby jsme se nebáli jemu věřit úplně, dokonale. Aby jsme neměli pokud, když. Ale aby jsme byli opravdu odevzdaní do té Boží vůle. A potom ještě bych chtěl, aby jsme si všimli té úplně poslední věty toho 38. verše a anděl od ní odešel. Jaký asi bylo? Představte si, že tam teda sedí někde v tom domku, teďka se tohle stane a najednou anděl odejde. Nevím, jak byste reagovali vy. Já bych asi byl zmatený, přemýšlel, to se mi asi zdál, nebo co to vlastně bylo, spoustu různých otázek, pochybností. Ale v tom anděl od ní odešel, si myslím, že je skryto i to, že musela přijít nějaká nejistota, musely přijít pochybnosti a najednou tam ten anděl nebyl, aby se ho zeptal, a co teď? Bůh odpověděl na nějakou otázku, odpověděl na to, jak se to stane, ale myslím, že potom přišly další otázky a na to už tam ten anděl není. Proč o tom mluvím? Protože často v našem životě anděl zrovna úplně není přítomný. Jasně, on je s námi pořád, Bůh je s námi pořád, ale máme období, ve kterým to takhle úplně nevnímáme, nebo je to pro nás těžký tomu uvěřit, nebo se nám to tak nezdá. A Marie nám dává příklad i v tom, že se tohle období dá žít s Bohem. A tím základním, co ona dělá a k čemu jsme zváni, je to, že stojí na tom, co od Boha už dostala. Že Marie je si vědoma toho, že k ní promluvil Bůh a na základě toho žije ve chvíli, kdy k ní nemluví. Na základě toho, co s Bohem už zažila, prožívá ty chvíle, které pro ní musely být nějakým způsobem těžké. Mimochodem, tohle je jeden ze způsobů starozákonní modlitby. Bože Izraele, ty, který jsi nás vyvedl z Egypta, ty, který jsi nás živil na poušti, ty, který jsi... Tak teď ti dáváme i tohle. A jeden můj kamarád mi říkal chytrou myšlenku, my v rodině máme soupis věcí, které pro nás už Bůh udělal a na základě toho se modlíme. A někdy si to taky říkám, Pane Bože, ty jsi už udělal tohle, ty jsi už mi tohle odpustil, tohle si proměnil, do tohohle si vstoupil, tady jsem zažil tvoji blízkost, tohle všechno už s tebou mám zažito, tak tě prosím, vstup i do tohohle to, co teď prožívám. Zkušenost s Bohem, která nám pomůže prožívat ty chvíle, které jsou těžké. A často právě nám Bůh dává ty věci postupně do života, aby jsme se mohli opírat o tu zkušenost, kterou už máme. To ale neznamená, že to tentokrát bude jednoduchý, ale o to, že se můžeme odvolávat na to, co už s Bohem máme prožito. A já osobně, když vidím, co Bůh proměnil v mém životě, jak co všechno způsobil a udělal, tak o to víc věřím, že i ty další moje problémy, hříchy a nedokonalosti, že i s nima něco může udělat, protože už to udělal mockrát.
A příběh vlastně pokračuje tím, že Maria, místo toho, aby se nějakým způsobem teďka začala buď to litovat, nebo chystat na ty královské šaty, nebo něco dělat, tak ona tu svoji radost chce jít sdílet za svojí příbuznou Alžbětou. Opět přečtu ten kousek. V těch dnech se Maria vydala na cestu a spěchala do jednoho judského města v horách. Vešla do Zachariášova domu a pozdravila Alžbětu. Jakmile Alžběta uslyšela Marijin pozdrav, dítě se radostně pohnulo v jejím lůně. Alžběta byla naplněna Duchem Svatým a zvolala mocným hlasem: požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého. Jak jsem si zasloužila, že matka mého pána přišla ke mně? Vždyť jakmile zazněl tvůj pozdrav v mých uších, dítě se živě a radostně pohnulo v mém lůně. Blahoslavená, která si uvěřila, že se splní to, co ti bylo řečeno od pána. V těch dnech se Maria vydala na cestu. Já úplně nejsem odborník na tuto problematiku, jsem se na to ptal maminky, jak to funguje, ale pravděpodobně žena v těch dnech, kdy otěhotní, neví, že je těhotná. Marie nevěděla, jestli to je opravdu tak. Neměla ještě fyzický důkaz, neměla ještě bříško, neměla nic, na co by mohla říct, je to opravdu takhle. Měla víru. A ona jde za Alžbětou. A teď proč za ní jde? Co takhle, když by za ní šla, protože se chtěla přesvědčit o tom, jestli teda je těhotná? Maria, která jí bylo řečeno, že i tvoje příbuzná Alžběta možná chce další potvrzení a chce rozptýlit tu pochybnost, a tak se jde opravdu podívat, jestli se to stalo. Zároveň Maria nemyslí v tu chvilku jenom na sebe, ale jde pomoct své příbuzné. A ona vejde do domu, pozdraví Alžbětu a hnedka, jak Alžběta uslyší pozdrav, tak byla naplněna Duchem Svatým a zvolala, a teď začne vlastně říkat ty věci Marii. Další věc, která mě v tom zaujala, je ta pokora Alžběty. Alžběta je v 6. měsíci svého těhotenství. A místo toho, aby povídala, aby začala tím, co se jí stalo, jak za ní přišel anděl, co ona prožila, tak v první řadě se obrací k Marii. A vidí, že to, co se stalo u Marie, je ještě důležitější a podstatnější. A možná teďka trošku přeneseně, ale my často, když něco zažijeme s Bohem, tak máme potřebu to všem teďka hnedka říkat, místo toho, aby jsme naslouchali lidem. Aby jsme se koukali v první řadě na to, co potřebuje ten člověk. Potřebuje teď moje povzbuzení? Nebo spíš potřebuje, abych naslouchal? A Alžběta říká, vlastně ubezpečuje tu Marii, že opravdu je to ta matka mého pána. Alžběta tím dává to krásné potvrzení Marii. A je to další bodík do skládačky. Tady udělám drobnou odbočku, která mě velmi zaujala, když jsem si toho všiml. Když se podíváme potom později, co se stalo přímo v Betlémě v jesličkách, kdy přichází pastýři a pokloní se Ježíškovi, tak je to 2. kapitola 16:19, tak tam slyšíme, že pastýři pospíchali tam a nalezli Marii a Josefa i děťátko položené v jeslích. Když ho uviděli, vypravovali, co jim bylo o tom dítěti pověděno andělem. Všichni, kdo to slyšeli, podivili se tomu, co jim pastýři vyprávěli. Maria však to všechno uchovávala v srdci a rozvažovala o tom. Všichni, kdo to slyšeli, podivili se tomu. Maria se znovu diví. A potom, jak jde čas, znovu se diví, znovu pochybuje, znovu neví, znovu nerozumí.
Jak Marii bylo pod křížem? Velikost Marie není v tom, že by měla jasno, ale v tom, že měla víru. Velikost Marie není v tom, že tak skvěle slyšela anděla, že s ní komunikoval, ale v tom, jak dokázala být věrná tomu, co jí Bůh dal. A že ona byla ta, která na svět přivedla Ježíše. A Alžběta říká, blahoslavená, která si uvěřila, že se splní to, co ti bylo řečeno od Pána. Blahoslavená si za to, že uvěřila, že se to splní. Tady je opět ten důraz na víru Marie. Proto je tak důležitá Marie. Protože nás učí, co to znamená věřit. Bůh Marii zahrnuje zvláštní milostí. Bez ní by Maria nemohla naplnit svůj úkol. Když by Bůh nedal svoji milost, Maria by nezvládla naplnit svůj úkol. A tady to je takový typický mechanismus povolání. Bůh nás zve do svého plánu a pokud ten plán přijmeme, dává nám svoji milost, abychom ho mohli uskutečnit. A to i když se cítíme nedostateční, nebo málo zdatní, nebo neschopní. Je to Boží dílo, do kterého on nás zve, do kterého zapojuje svoje služebníky. A proto je zvěstování Panny Marie vzorem odpovědi na naše povolání. Tím nemyslím to povolání, které se řeší v práci, tím myslím to, k čemu jsme Bohem zváni. A to je něco, co nemáme jednou vyřešeno, ale každý den jsme Bohem voláni k novým věcem. Marie přijímá Ježíše tak, jak chce on, a ne tak, jak ona si to představuje. Někdy, když se modlím s lidmi, tak jsem si oblíbil takovou formulaci: Pane Bože, dávám ti svůj život a nechávám na tobě, co to má znamenat. Že někdy mi přijde, že se modlíme: buď vůle tvá, dvojtečka, tohle a tohle bych potřeboval. Že vlastně někdy až příliš říkáme Bohu, co má dělat. Místo toho, aby jsme řekli: Pane Bože, nechávám na tobě, jakým způsobem chceš, abych se ti odevzdal. Tady trošku odbočím, ale vlastně mi došlo, že my všichni křesťané jsme mučedníci s nenaplněným potenciálem. Protože mučednictví je jeden ze způsobů, co znamená: Pane Bože, tady máš celý můj život. A to je náročná myšlenka pro mě. A myslím si, že i pro nás. Jsme připraveni nechat na Bohu způsob, jakým mu máme dát svůj život? Já myslím, že Bůh nevolá všechny k mučednictví, ale všechny, každého jednoho z nás zve k tomu, aby jsme to s ním mysleli vážně. Aby jsme mu dávali svůj život. A aby jsme žili podle toho, že opravdu náš život už nepatří jenom nám, ale dáváme ho Bohu. Marie je obdivuhodná v tom, že způsob, jakým se naplní ta všechna přislíbení, nechává na Bohu. Že si to nepřivlastňuje. Že to nedělá jenom podle sebe. Chtěl bych přečíst jeden odstavec, který napsal papež František, a je to z poselství ke Světovému dní mládeže letošního roku, kde on se právě věnuje tomuto úryvku. Maria se mohla po zvěstování soustředit na sebe, na obavy a úzkosti vyplývající z jejího nového stavu. Ne, namísto toho zcela důvěřuje Bohu. Myslí spíše na Alžbětu. Vstává a vychází na sluneční světlo, kde je život a pohyb. Přes šokující andělovo oznámení, které způsobilo zemětřesení v jejich plánech, se mladá dívka nenechá ochromit, protože v ní je Ježíš, síla vzkříšení. Nosí již v sobě obětovaného, ale stále živého beránka.
Vstane a vydá se na cestu, protože má jistotu, že Boží plány jsou ten nejlepší možný projekt pro její život. Marie se stává Božím chrámem, obrazem církve putující. Církve, která vychází a dává se do služby. Církve, co by nositelky dobré zvěsti. A setkání těchto dvou žen vlastně vrcholí magnifikatem. Velebímá duše Hospodina, můj duch jásá Bohem spasiteli, kdy Maria vyspívá Bohu chválu. A poslední věc, na kterou bych chtěl upozornit, je to, že mě fascinuje Mariina pokora. Pokora, která je schopná říct, že mi učinil veliké věci ten, který je mocný. A ještě předtím, o této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení. Marie velebí Boha za to, že skrze něj dělá velké věci. Tohle je pokora, ke které jsme zváni. Pokora, která není, ale já nic nedokážu, na mě vůbec nezáleží. Pokora, která si je vědoma naší velikosti, která je nám dána díky Boží velikosti. Marie je pokorná v tom, že přijme Boží plán a přijme to, že ji Bůh chce povýšit tady tímhle způsobem. A tak za to chválí Boha. A tak chválit Boha jde v každé situaci. Nad vším můžeme říct velebímá duše Hospodina. Ať už se děje cokoliv, tak můžeme velebit Boha za to, co dělá. A tak i teď chceme toto naše setkání dnešní zakončit adorací. Právě to, kdy se můžeme potkat s živým Bohem a kdy se můžeme nechat proměňovat jeho láskou. Protože projevy o Boží lásce nejsou tak podstatné jako projevy Boží lásky. To všechno, co nad čím přemýšlíme, co žijeme, co, o čem mluvíme, je jedna věc, ale potom je druhá věc to, co necháme dopadat na své srdce. A proto teď bude následovat tichá adorace, ve které chceme dovolit Pánu Ježíši, aby znovu obnovoval naše srdce. A já se budu těšit na zítra, kde budeme moct pokračovat dál. Takže děkuji vám dnes za pozornost. Teď budeme pokračovat adorací, tak na půl hodinky tady bude adorace, tak kdo chcete, potom bude svátostné požehnání a poté se potkáme ráno teda v 8 na mši svaté. Děkuji vám.